V tréninku ramen vždycky volím těžší váhy. Teďka jsme se dostatečně rozehřáli, takže bude následovat 40, 45, 50. Bencha bude stát za mnou, vždycky preferuji lehčí dopomoc. Za sebou tlaky s jednoručkama v sedě, kde nám zabírají krásně předky. Preferuji vždy těžší trénink, spíše menší počet opakování. Byly rozpašky v sedě, tam zase naopak byl vyšší počet opakování, aby jsme zapojili všechny typy svalových vláken. Máme třetí cvik, tlaky ve stoji s velkou činkou za hlavou, abychom se zaměřili zase na střed. A na závěr si dáme zadky, ty budou na stroji, na pec decku, krásná separace ramen, opět vyšší počet opakování. V tréninku ramenou převážně preferuju cviky tlakový s jednoručkama, s velkou činkou. Je to z toho důvodu kvůli rozvoji a symetrii V-tvaru, který vlastně v kategorii fyzik potřebuji. Máme za sebou ramena, vlastně byly 4 cviky, 2 tlakový s jednoručkama v sedě, 1 tlaky za hlavou ve stoje, 2 rozpaškový v sedě, malinko pěkně do kontrakce, na závěr zadky na stroji. A jsme vlastně volili vyšší počet opakování a teď se společně přesuneme do sálu na funkční trénink a to už bude v režii Renaty. Jdeme na to. Začneme lanama, pojedeme 3minutový intervalový trénink, což znamená, že pojedeme minutu a pojedeme kmitání jednoruč, obouruč, kroužky od sebe, takže 20 vteřin, 20 vteřin, 20 vteřin, pauza a zopakujeme to ještě 2krát. Pojďme, vydrž. 5 vteřin, 1. Obě. Vydrž, vydrž. 10 vteřin do konce. Najevo.